Co teď? To si vedu tu farbu, no. Vycení ona. Ty jsi umřel v tom gulagu? Očividně i relativ, jo. Půjde, teď to bude umřel. Oh shit, ale pravo ode mě, zase nem je. Zase nem pápek. Vidím, já jsem mozal. Do shieldu, do shieldu. Oh, what? To je tohle má kreknutý shieldy. Ašu, kde jsi? Já říkám, že jsem úplně vzal. Tak co uděláš po celém, ne? Jdu.